aspoň záchvěv steku, když ti někdo řekne, že máš kozy jako 40. Bagoune, ha? What's up? Říkám ti vypadni, pičo, ty nemůžeš tady být s náma. Nemůžeš. Nevím, co děláš, ale ta tvoje holka, to je kámo. Holky nechtějí jít tlustý, boječní, hezký kluky, takže se o to řadí do piči. Hej, můžeš jít, hlídat žádnou nějaká sekuritka. Budu prcat hezkou holku, ty můžeš hulit tyka. Můžeš jít hulit tyka, nebo se jenom dívat, zatímco ona skáče, pičo, to je politická. Kluky jako ty, nikdo nechce, než je si jen blbej, si tlustej v pasce. Místo toho žraní bys měl jít běhat, nebo tě žádná nebude chtít, když se podřezat. Nestáším tlustý kundy, radši chci mětem. Nechci vás tady vidět, nechci vás tady slyšet. Furt se jen potíte, ani neběháte. Já nemůžu nic jíst, všechno se žerete. Tak světě radši vypadni, nebo piču dělej kliky. Jestli nebudeš klikovat, já si chci mě. Co kdybych ti řekl, že jsi moc tlustý, že jsi tlustý malý kluk. Myslím, že jsi na svůj věk hodně tlustý. Nechtějte ty hezký holky, ano, já to vím. Já stačí se na tebe podívat se žádoby. Děláš jak si prete, děláš jak si skinny. Přitom si kupuje tyčka jenom XXL. XXL, XXL. Radši dělej kliky, nebo tady chci tě. XXL, XXL. Tak si dělá kliky, nebo tady chci tě. Cítíš teď nějaký vztek? Co tlustý? Tlustoprdy? Máš sádel na tý břicho, ty tlustej zmrde?